co znamená fúze? To se různé věci spojí a vznikne něco jedinečného. Jako si ty. Kdo? Já. Jasně. Ty jsi fúzí všeho, čím snáš, všeho, čeho se bojíš a všech dobrodružství, která zažíváš. Fúze je spojení toho, čím doopravdy jsme. A co kdyby se fúze dala zachytit v nápoji? Vychutnej si úžasnou fúzi jemného čaje, svěžího ovoce a vonavých bylin. Já, ty, my jsme Fusty. Čistící olejček Lintel Baby je 100% přírodní a pečuje o citlivou pokožku mého děťátka. Česká. Čas 2.